Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 zašlo Let's Play za Piráty z Sartosy. Tak, a úvod jenom drobné vysvětlení. A spouštím hru, dám automaticky v tom launcheru u Total War Warhammeru, nebo Total Waru, tam jsou všechny, pokračovat v kampani a ono mě to automaticky načetlo sem, na automatický save. Na tohle a ne na to, co jsem uložil, když jsme končili tu bitvu, když jsem tady vzal ten poklad. Takže to nebylo plánovaný upřímně, je to neplánovaný a já, abych pravdu řekl, tak to asi takhle nechám. Vy víte, že jsem vlastně až na nějakých pár výjimek, opravdu, kdy to bylo spíš v rámci testování nebo zkoušení, nebo jsem si řekl, tak uvidíme. A teda tahle série, když jsem to začal znova, tak jsem nikdy neloadoval, nenahrával, vždycky jsem to prostě pokračoval v tom, ať už mě tam drtili sebe víc, ale prostě v téhle kampani už mám tak nějak jako toho dost. A chci pokračovat prostě dál zase. Tohle by nás... Nemyslím si, že bychom vyhráli. Jako docela bych rád věděl, co dostaneme za odměnu, když to vyhrajeme. Jestli to bude těch 10 000, který jsme dřív dostávali před pečem, nebo před tím DLCčkem zadarmo, normálně za to, že jsme to jenom vzali, tak by mě to docela zklamalo. Doufám, že tam je větší odměna. Obávám se, že asi ne. Ale já si myslím, že bychom je neporazili. Možná jo. Ale spíš ne. Já nevím, myslím si, že ne. Jde to sebrat i když budeme mít tohle postavení. Nejde, dobrá, v pořádku. To jsem chtěl vidět. My dále můžeme se hýbat tady s Aranesou. Hýbat se asi nějak jako nebudeme, čekáme, vyčkáváme. Tady verbujeme. Čekáme, no a prostě odklikneme další kolo. A uvidíme, co nám přinese další kolo. Je to jako... Nebude bitva, to se omlouvám. Prostě hold, je to náhoda teda, jo. Dal jsem normálně pokračovat v kampani. Myslel jsem, že mě to normálně načte do toho, co jsem uložil manuálně. Ne, ono to načetlo automatický save z nějakého důvodu, nevím, proč to dělá. Hele, my máme docela převahu před Kadrinem. Teda Angrundem, nebo jak se jmenujou. Přežíma teprve zlíkama, co to máme, tak... To je fajn, to rád vidím, jsem si tak všiml, že to tam proběhlo. A už to tak necháme, no. Neplánoval jsem to loadovat, protože to prostě nejsem zvyklý dělat. Ale tady už ne, tady už... I can't be bothered, jak se říká v angličtině. Už prostě ne. Tak. Carcassonne se nehne z toho hradu, oni se tam zabarikádovali. Oni se tam zabarikádovali a zůstanou tam. Z té Aranesa příjmy z nájezdu plus 5% veřejný pořádek minus 2. Hohoho, to se mi líbí. Vyvolili jsme novou tech. Počkej, nepřesouvej mě, jo? Děkuju, nepřesouvej mě. Ne, co? Jo, on má. Aha, Robin. Já nevím, jako. Robin Wolsey. Tak jako když se narodil, tak si rodiče řekli. Maminko, tatínku. To je hotovej Robin, jako. Koukni na tu držku. To je Robin. Tím se omlouvám všem Robinům, ale jako... What? Nevím teda upřímně ten lore těch truchlivých děsů. Jo, my nemáme tohle, to jsem dával předtím. Jestli jsou to jakože... Jestli to byli původně lidi, asi pravděpodobně, předpokládám, že ano. Cože jsem to tady dělal? Něco jsem tady dělal, že jo? Něco jsem tady verboval. A už nevím co. Něco tady jsem verboval, tady mi nepřijde nic. Dnes, když to natáčím, mi zde nepřijde něco extra zajímavého. A to je hrozný tohle. A...
To jsou ty zombíci. Nějaké pocit nákazů jsem dělal, anebo náklady na probuzení mrtvých? Asi náklady na probuzení mrtvých. Dobrá. My se můžeme posunout a verbovat, anebo verbovat a posunout. No, tohle je trošku jiný No, tady je zase jenom jedna, okej. Okay. Pojďme. Follow shipmates. Follow... shitmates a... Chceme naverbovat i tyhle z ty joudy. Hele, zase na druhou stranu, proč ne? Naverbujeme je. A i sartovskou milici. Tak. Ještě... Půjdeme do plnejch, musíme tam mít armádu nějakou pořádnou. Dobrá, tohle se teda změníme. Odjedeme, přijedeme. Ubohou hrstku, 1500, dobrá. Nebudeme to bojovat. No a tady teda ani si asi nezaválčíme, protože prostě nejsme... Teďka... aktuálně v pozici, abychom si mohli dovolit válčit s jednou, druhou a třetí frakcí najednou, když hlavní armádu máme zde a válčíme s touhle frakcí. Navíc hrozí válka od téhle frakce, takže ne. Ty nadále tady dělej to, co děláš, děláš to dobře, to se mi líbí. Sartosa... počet kol do přebytku... Za 1800, chceme za 1800. Je to 10 růstů navíc. Mně jde o ten růst, já to pak stejně zbourám. Mně jde o ten růst čistě jenom. Tady příští kolo, hele, jo, tady budeme stavit příští kolo, takže to je náklad za 4800. Tady jsem přemýšlel o tomhle. Ale jo, proč ne? Dobrá. Tady verbujeme, tohle nechceme. PT, ještě s PT můžeme hejbat. OK, PT, umíš něco? Blokovat armádu, ukrást technologii, zranit hrdinu. Mají nějaký hrdiny? Mají? Tady mají hrdinu, OK. PT? PT, pojď na to PT, zahraj nám a zranit. Počkej, já jsem si nekoukal na procenta. V pořádku, PT, díky ti. Díky ti, PT. Výborně. Šikula. Takže... Tady nemají žádnou. No, drž si, co chceš, ale... Okay. Já z toho možná dělám moc velký divadlo. Možná to bude snažší, než to vypadá. Možná taky ne, uvidíme. Oni tam ve výsledku nic moc nemají. Ještě doverbujeme tu na armádu a jdem hnedka na to. No, tady bude stačit. Hele, zajdeme sem, hlec. Tady by měly být čerství, taky že jsou. Já nebudu mít prachy na to. Na tu budovu, jak jsem chtěl koupit. Tohle naverbujeme určitě. Kolik ty máš těch vybuchujících parchantů? Ty nemáš ani jednoho. No počkej, no tak to naverbujeme tady dva. Já myslím, že ona má, nemá, sakryš. A to je za 600, takže to bude 4500, takže no to nebudeme mít, sakryš. Nevadí, tak to postavíme příští kolo. Ale chceme ještě naverbovat tyhle ty střelce, třeba. Zase na druhou stranu, proč? Proč ne? Naverbujem tyhle ty. Tak, můžeme... Nemůžeme, protože nemáme pohybový dosah v kampani. To má jenom ona? Ne, tady ono má za 25. Jo, táborový nemá vlastně. Tak to můžeme dát táborový. Teďka. Proč ne? A s tebou se posunout takhle. Výborně. A příští kolo zařadíme Pítyho a jdeme obléhat. Jdeme obléhatí.
Tak, tady teda nemůžeme postavit to, co jsem chtěl, to jsou 4-8, že jo, jasně. Nevadí, nevadí. Tady nebudeme pokračovat, nebo budeme pokračovat, nebudeme pokračovat. Kolik potřebujeme? 5, budeme, musíme pokračovat. Hele, tak jo, budeme takhle pokračovat v tomhle tom. A já jsem přemýšlel, že bychom... co se tady stalo? Tady proběhla velká bitva, ale my tam nevidíme, že jo, nebo vidíme, vidíme tam. Není tam ten fogovo, ten je až tady. A kdo tam bojoval? Bitva o Lašík, 1914. To muselo být teďka, ale... Mě to zajímá. No nevidíme, tady vidíme, je tam Fogovor. Jo, je tady armáda velká. Tady se bojovalo, kdo s kým bojoval? Asi tihlensti, že jo? Ale to bylo 10. kolo. Jsem si nevšiml. A proč to začalo, proč to tam udělalo ten efekt? Tady byla taky bitva. Škoda, že se nedozvíte, když na to kliknete, kdo tam bojoval. To je škoda. PT. Hele, už vidíme armádu celou, to je 13 regimentů, to je 8, to je 21. Plus zde máš tohle. Není to nějak extrémně silné. Počkej. Kde mám PT-ho? Kam zdal? No, tam je schovaný, ok. Ukradneme technologii, neukradneme, máme na to 22%, ok. Můžeme zkusit blokovat za 16%, to je ještě horší. Takže PT-ho asi dáme zpátky do armády, dosadíme a... Je možná proto, že jsem ho vyndal z té armády, tak proto se snížilo, teď jsem si tak řekl. Teď si tak říkám, možná proto. Se snížila ta hodnota z nájezdu, ty peníze. Co mi líbí tohle sídlo, to je hezký, hezky udělaný. To je taky divný. Taky docela pěkný. Dobrá, jdeme dál. se zase začínám kochat. Ale, co pak chceš? Co asi, že, mír? A ještě požadujou 100 zlatáků. Tak určitě. Teď se tady ten lesní elf tady běhá od pítýho k nám. Furt neustále něco chce. Tohle chci, já to chci, tyhle ty dvě sídla, sakra. Jak to uděláme? No, prvé dokončíme válku tady, pak dokončíme válku tady. Zelenokošci a krvavá kopí konfederovali, tak to je, tady vzniká velká síla. A jo, já můžu ještě určitě v rámci tohohle něco naverbovat, tady bude, no nic se tady nevytvořilo, škoda. Ale my můžeme, jaká je tady nákaza už teďka? Bez nákazy, nic moc. No, ona se to rozšíří asi. Dobrá. Galleon awaits, tak jo, to je fajn. Hele, ona odjela s tou armádou. Nebo on, Kirion. Aj, če, odjel. Pojďme obléhat. Sedm střeleckých regimentů bude docela zábava asi. Ale uvidíme. My je teoreticky můžeme zkusit nechat vyhladovět, že taky. Proč ne? Máme na to čas. Ale zase jako proč? Tak dobrá, tady s tebou musíme začít něco dělat. Jo, tak teď jsme možná... tohle bychom mohli... 20, aha, tak to nedáme. Dobrá, jestli na nás zautočí, tak to bude krásný. Máme nějaký vhodný obřad královnu bez. My bychom ji naverbovali. Komu a kam? Místo pítýho.
No vlastně nemůžeme, protože ta armáda obléhá, takže to se nedá, takže bychom to museli navrbovat i druhý armádě. Tož by bylo lepší, ale... Ten obřad stojí 1000. Tohle stojí 500 údržba. Verbuje se to... Zadarmo, nebo ještě musím něco zaplatit? Otázka, jestli to zase vyloženě úplně chceme, víte co? Sakra, 301 zleťák nám chybí. Nic, uvidíme, počkáme další kola. Uvidíme, jestli se to tady hne, jestli přijede zpátky, zautočí na nás. Já tak nějak čekám, že bude protiútok. Částečně čekám, že bude protiútok, uvidíme. Co vymyslí Carcassonne. Jo, a stalo se přesně to, co jsem čekal, a Gentleman Jenkins na nás zautočil. Bráníme se proti lupičům Sport Royal. Je vtipný, jak oni tady kombinují ty reálné reálie. Do toho fantasy světa. I když ono je celý inspirovaný, že jo. No, armáda jako taková nic moc, ale 20-kový šlechtic je už něco... počkej, on je součástí armády. Nebo není? Není. Nebo je? Nebo není? Pěchotní čermíři? No, teď jsem zmaten. Asi není. Ale... Asi není určitě. To jsou jenom posádkový vlastně, ne? To jsou jenom posádkový šlechtice. Hrdinové, víceméně. Nebo nevím, jak to je rozdělený. Kde budeme válčit? Na pláži asi někde. Máme moždíře. Jo, takhle. Výborně. On má taky moždíře, ale... Jaký mají dostřel ty jo? 380. My máme 380, zranění 122, on má 121, takže to je v podstatě stejná jednotka. Výhoda proti pěchotě, výhoda proti pěchotě. Zbroj, hele, 20, 50, 20, 20, 30, velení nižší, ok. 10, 6, 18, 10, 6, 24, síla zbraně mají větší, ty vojáci, jakože, co to obsluhujou, jsou asi vytrénovaní více. 5, 22. Jo. Víceméně je to podobné, akorát je tam pár úprav, ale lehce o fous horší. No, to budeme muset zaměstnat naše pesánky, nějak to v oběd, budeme muset strpět dlouho bombardování, protože oni mají kušníky, které jsou 160 dostřel, to není vůbec marný a nejsou úplně špatní, jako, nejsou to nejlepší, teda jako střelci, ale... No a pak má ještě spoustu střeleckých jednotek tady, že? Ale ty mají dostřel 90, to není tak hrozný. My ale moc střeleckých jednotek právě nemáme, to je docela zásadní problém. Oni nás budou ostřelovat, že jo, a se budou muset... Jakoby oni třeba zautočí stejně, posunou se, ale zůstanou jenom na dostřel, to znamená, my budeme muset jít vpřed taky. Počkáme. Zaujmeme nějaké zajímavé postavení, oni mají, myslím, že předsunutý jiné postavení, takže nějak nasměrujeme tak, aby tam byli co nejdřív. Ale nemůžu tam být zase moc brzo, protože pak by ty kušníci se vrátili, nebo se jenom otočili a stříleli, takže budeme muset tohle asi vytrpět pár střel z minometů. Přijde schválně, je to pojmenovaný minomet tohle nebo moždíř? To mě zajímalo, protože jak máme v technologiích furt minomet a tohle je moždíř, tak jestli tohle není jako minomet. Jo, jestli se jako nepopletli při tom překladu v tomhle ohledu. Přijde schválně, to se podíváme, to mě zajímá. 15, chceme zkusit štěstí, asi úplně ne, zahájíme rozmisťování, my to nevidíme, sakryš. Pešci. Kde je konec mapy? Jo, až tady. OK, to není špatné. Tady, schováte se tady. Tady se asi neschováme. Schováme se, OK, dobrá. A tady se taky musíme ale schovat, když jsme se schovali tam. Come on. Come on.
Schov se do lesa. Ne. Hluboký hvost tady a nic. A počkej, a můžeme se schovat? Oh. Ah, tam je zase hitbox, pitomej. Se nedá sem se až posunout. To nebere, ta... Na druhé straně, že by něco bylo. To byl, doufám, jo, jsou tyhle. Ne, prostě mi to neschová. Takže to uděláme asi jednoduše, dáme je přes tyhle sty. Jo, ale... Tak, ne, teď to tam bylo už, už to tam bylo. Těžký to úděl rozmisťování, ale no tak. Ha, ha, ha. Ani nedejchejte. Ani dejchnout. Dobrá. Jaký my máme dostřel? 145, takže máme kratší než jejich kušníci, to je psyk, to je luxus, že? Free company! Já, škoda, že nenatočili s daberama nový hlášky a ne, udělali to víc jako pirátský. Jo, tyhle jsou takový piráčtější, ale to je prostě říše. To je prostě říše. Máme ty mrt... Ne, to je vlastně někdo jiný, sakra. Dneska blbnu. Jako vždy, ale ovšem po práci, že natáčíme, takže... Hlava je někde jinde. Kolik jich je? On jich je 12, já myslím, že jich je 9, okej. Okay. Vy se neschováte, asi vy jste moc... Oni se nedají schovat, okej, okay, dobrá, pojď sem. A Same, ty máš nějaká kouzla, ty můžeš doplňovat zdraví a můžeš dávat rychlost autok zblízka, to je fajn. Za kolik to je? Za 4? To budeme dávat furt. No, furt, každý 28 vteřin. Evidentně. A jop, dobrá, zahajíme bitvu. Jsme docela daleko od sebe navzájem. Oni se rozejdou. A říš, že má stejně něco do sebe, ty jednotky jsou docela pěkný. Se mi vždycky líbily. Tady mají kumpany. Kumpany je proti kumpany. Ty zvuky. Hele, schválně, jak se to jmenuje? Moždíř. Taky se to jmenuje moždíř. To oblečení, to je super. Tak nějaký co? 16. století? 16, možná 17 století? Au. Jo, počkej. Nezastavili se oni? Oni mají větší dostřel. 450, jsem si nevšim. Hold, budeme muset vydržet. Už to letí, už to neletí? Neletí, ještě nenabili. Už to letí. A naše moždíře už taky pálí. Au. Zkuste pálit na jejich střelecké jednotky,
pánové. To nás bude trápit. Au. Proč se to nedá? Počkej, to už mě zlobilo minule. Jenom nemrtvý. Já si myslel, škoda. OK, dobře, pardon. pojď. Ne, udělejte takovýhle. Ne, to je moc velký oblouk. Takovýhle trošku oblouček. Ale už se to jdou. Už jdou parchanti. Střelci už se, zastavujou. Mychom se měli rozejít asi. Pojďme vpřed, protože to bude docela teď ne. Na sirény. Poslal dva regimenty vpřed. Vy zautočte na ně, vy to nahažte na ně. Ty zůstaň tady, oni na ně pálej. Vy zautočte sem. A je to samotný. To je docela nemilé. A vy zkuste jít takhle. Jo, a kde máme ty naše? Zde. OK. Zkuste zatím. Vypaďte na ně přímo. Takže tady se nám to. Ne, vy udělejte takhle. Oblouk. Vy na ně zautočte hnedka, výborně. Samíku, ty vyvoláváš. Výborně, před. Pomožte sem. Tady kumpanie to drží, ale nezvládne to asi. Zpět, proti střelcům nemáte šanci. Kde máme sama? Drž to, palte na ně. Vypálíte na ně, děkuji. Tak, vy jste se zasekli tady, takže to je nemilé, takže pojďte sem. Tady mi ty pejsky odchytili, ale to nevadí. Teďka v tomhle případě je taková sebevražedná jednotka lehce, protože... Ne, zautočte na ně. Na střelce nedojdeš. Výborně. Sice jsme trošku vzali i svoje sebou, ale to nevadí. Ty ztrácej, paráda. Palte na ně, soustřeďte palbu. Jejich možíře, jejich artilérie odchází. Ano, výborně, stáhněte se. Zautočte na ně, když tak. Vy se necháváte ničit akorát zbytečně. Vy jste tady úplně k ničemu. Vy se skonsolidujte. Samé... Jo, to jsem úplně nechtěl samozřejmě. Pojď. A... Pojď. Ne, vy sem.
sirény, sem, pejsci zde, to je docela nemilé, vypalte na ně, vy jim pojďte pomoc pro případ, vy jste tady plonkový úplně, vypalte na ně. Pojď jim pomoct. Tak, sirény to tady řešej. Dobře, podporování, granáty. Vítězství je naše. Hurá, sláva. Teď jenom otázka, když jsme vyhráli, zničíme je úplně, nebo je musíme dorazit pak ještě třeba? To nevím, to uvidíme. Jedna explodující... Ou. Takový vír tady. Jedna explodující mrtvola nám zbyla. Tak, zapte toho jejich vůdce, to Jenkinse, to určitě. Výborně, výborně, to je krásný. Sirény zabijou tohodle. Koho tady máme? Pejsci, pojďte na ně. Pejsci, pojďte na ně. Tak. Vy můžete přestat, protože stejně už nedoženete. Vy jste tady, to je krásné. Ty zabijte jednoho, který má ten banner, ale celý regiment je tady. Jo. To je prostě... No. Hej, hu, ham. Uf, uf. Om, nom, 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 nom. Jo, bohové vás opustili. Bohové vás opustili. Vem sledovat tohle jednoho týpka. A schválně... Kdy ho zabijou. Oh, vedle, to nebyl on. Ale přišel o hlavu. Ups. To je Lensen. Nejblíž kameře teďka. Oh. Dalšího kamaráda ti zabili. Dalšího ti zabili. Dalšího ti zabili, už se to blíží, už se to blíží. A už jsi na řadě, přišel si o ruku. Tak, výborně. Doražte ten zbytek. Tady jste zase zapomněli jednoho. Co tady tyhle ty regimenty? Tak, tohle z toho sejměte. Blam, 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 blam. OK, ukončíme bitvu. Těsné vítězství asi, ne? Pyrhovo vítězství dokonce. Tak jo. OK. OK. Pyrhovo vítězství? Proč Pyrhovo vítězství? Úplně mi to nepřijde jako Pyrhovo vítězství teda, ale dobře. Ta kumpanie se... Naše pěchota je slabá, no. Naše základní pěchotní jednotky prostě to nedávají úplně. Sirény řádili, truchlivý děsové řádili. Oživení kolohnátí, to tam úplně nevyšlo. To byla docela dobrá mrtvola, ona jim hlavně prorazila úplně ten střed. Ten středový regiment zmizel po výbuchu. A to bylo dobrý, to jsme si dostali hnedka k tomu jejich šlechticovi. A no, tyhle si dostali na frak už od děl a moždířů, takže pak už nebyli úplně tak efektivní. Ale jeden z těch regimentů tam bojoval s jejich kopíníkama, nebo s čím to bylo. No, šermířema možná. Za podpory tady těch granátníků, tak to bylo docela úspěšný. Vlevo to bylo méně úspěšný, ta středová pěchota, no je to živý štít, mají to prostě v popisu práce. Střelci překvapivě úspěšní, no tak proti těm základním jednotkám říše, to se není čemu asi divit. Tyhle si teda velice neúspěšní, tuhle jednotku úplně moc jako nemusím, přijde mi, že není nějak extrémně možná nasazená proti špatným jednotkám, nevím. Psi se teďka vyznamenali teda, neskutečně, to jako jo. Moždíře, OK, žádná sláva, teda, ale psi se vyznamenali teda neskutečně. To bylo od nich pěkný. Byli jsme tak akorát, vydrželi jsme schovaní přesně tak akorát a hned jak jsme vyjeli, tak oni stočili ty svý dva regimenty a začali nás prohánět, ale my jsme tam stihli dojet, rozbourat ty kanóny a moždíře a zase odjet rychle. Aniž bychom
utržili nějaký extrémní ztráty. Já jsem myslel, jako, že tam zemřou ty dva regimenty těch psů, ale nakonec byl minimálně jeden, že tam padne, ale vydrželi. To je překvapivé. Bohužel ta armáda je ve stavu, že... To je loading tohle z toho, ach jo. Bohužel ta armáda je ve stavu, že bude prostě muset jet zase zpátky. Vyrovnaný jednotky mimochodem, teď tak koukám. A doplníme. Nebo zvedneme věrnost. Hele, věrnost 6 z 10, to je dobrý. 6 na 10. On to má, my máme ten obřad, že jo? Nebo peníze, peníze asi teďka úplně nepotřebujeme. Proslulost nám padne, ale my jsme porazili toho joudu, takže to je asi jedno. Vezmeme tohle z toho. OK. Tak, plán akce. Noční nebe krvácí fialově. Proud šíš je silný a vlévá do posádky nově nalezenou energii a sílu, abychom toto magické požehnání využili. Měli bychom se pustit do dobývání akce. Ovládneme moře nebo raději obrátíme svou pozornost k novým zemím. Země na obzoru, rychlost doplňování strategií, tak plus 20% všechna vojska. Ale prosím pěkně, to je hezký. To je hezký, to beru teďka, protože budeme bojovat tady, tam budeme potřebovat doplnit jednotky a tamhle potřebujeme doplnit, takže bereme tohle. Máme elitní regiment. Dankeschön. Nejsou úplně poražení, Papoušek mluví, to jsme dostali achievement, co jsme to dostali za achievement, Papoušek mluví, při hře za frakci upíří pobřežnický stříbrňák, ok. Sam velryba dostane nehekova, nehekova invokace, dostaneme tohle, ať mají lepší velení a pak vylepšíme tu jeho armádu, protože ta jeho armáda je velice slabá. Jo, dobrá. A... Jimotius Visen. Co kdybychom pospojovali a zautočili, dorazili. No, my máme ten stříbrňák, ale co s tím má tady, jako? Co s tím má tady? My máme stříbrňák, a co to vlastně jako znamená, že máme stříbrňák mimochodem? Získáno. To už jako, už jsme ho získali a... Ale jsme furt ve válce, mně se to nelíbí. Jo, on ještě může odjet, ten parchant. Pojď. Proč je to vyrovnaný? Já nechci, aby to bylo vyrovnaný. To nesmí být vyrovnaný. Teď máme převahu. Sakra. Co teď? Přijde, že bychom měli mít teda jako větší převahu. Než... To dopadne blbě tohle. Teda tohle. Tohle dopadne určitě blbě. Tohle dopadne blbě. Pojďme to ještě vybojovat. Teď zkusíme štěstí. No, výborně. Tak, pojďme to zahájit a... Je to zahájit sem. No, už vás vidíme. Zombies. To jste vy ale, to nejsou oni, to jste vy. Asi plítvat nebudeme. Uvidíme. A je vás, tady máme ještě... Tak, a tyhle jednotky necháme, protože oni tam mají stále ještě jeden moždíř. Tady by nás vidět neměli, takže to by mělo být v pohodě.
Schválně, jak se sformujou přesně na hranici? Ne? Ne? Útočej? Chyba. Musíme jim nechat dostatečnej... Zhruba sem, až dojdou. Vyrazíme. Musíme přežít pár střel. Jak to vypadá, když se koukneme z pohledu filmového. A pouští to horko. Je super. Už to letí, pánové! Zase na tu svobodnou kumpany mi to. OK, to by šlo. Před. Když bych zadal schválně Gčko, před, všichni zautočte. A pal. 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 Ne, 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 oho. Těsně vedle. Sakra. Já jsem zapomněl, že ho tam mám taky. Ach jo. Dobrá, vy můžete jet sem. Tam jste to už zařídili. A vy asi taky. Ne, vyjďte sem a vyjďte sem. Jsem zapomněl, že tam mám tu mrtvolu ještě. Ach jo. No, vy asi už přestaňte, nebo se tam... Pojďte sem, tady máte taky. Tak. No, to asi nemusíme nějak dohrávat. Rozhodné vítězství, ano, tak to má být. Přišli jsme 89, možná převážně díky tomu, že jsem nafouknutou mrtvolou zabil půlku svého regimentu. mistakes. Mistakes were made. No, koukněte. 2, 6, 3 a 2. Takže oni zabili 13 lidí a já jsem přišel 89, takže... kde jsem asi ztratil ten zbytek? Hele, já samíka vylepším asi na max. Nebo vylepším na max, jako zvednu mu ještě v jednost. Prosluho se v pohodě docela. Tak, to jsme zničili. Nepřítel byl zabit v bitvě. Zničení frakce Lupiši Sport Royale. Že tu frakci jsme jako zničili, ale ona vznikla nová frakce. My jsme teďka... Ne, to jsme zničili teďka, aha. Jo, to jsme zničili teďka. Okay. Já myslím, že už bylo tady, že jsme zničili. To bylo divný. OK. Dobrá. Tak, to je hezké. Jedeme domů. Same. Přece jenom tahle výprava nebyl úplně neúspěch. Přestože jsme neudělali to, co jsme chtěli, udělali jsme něco jiného. Tady dokonce poklad nějaký další, tak to je krásný. Tady to budeme pokračovat v obléhání a uvidíme příští epizodu, jak to tady dopadne. Pro dnešek je tohle všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.